Dobrý den. Kam pak jedete? Na poštu. Ježišmarja. Jaký balík? Na poštu jsme skutečně jeli, ale to byla formalita. Manželka potřebovala jenom něco podat na poště. Ale pak naše další cesta už pokračovala směrem do Nesuchyně. This beautiful lady who's walking around with me. Tak, teď vyrážíme. Kudy se to objíždí, to je asi. Jak z toho volám? Zahněte doleva a potom jeďte doleva na kruhovém objezdu. Třetí odbočka. Jeďte doleva na kruhovém objezdu. Třetí odbočka. No, máme natankováno a můžeme vyrazit do našeho cíle. Jeďte rovně na kruhovém objezdu. Druhá odbočka. A stop, něco jsme zapomněli. No, zapomněl jsem vám říct, jak to celé vzniklo. No, vlastně to je jednoduchý. V loni na Vánoce jsme s manželkou od našich dcer dostali poukazy do hotelu Lyons na víkendový pobyt plus nějaká ta relaxace, a tak jsme se rozhodli, že během května tenhle ten pobyt uskutečníme. Takže dneska je 10. května, je pátek, no a my jsme se rozhodli, že vyrazíme směr hotel Lyons do Nesuchyně. Je to kousek za Slaným, nedaleko Rakovníka. A to je vše. No a jak se říká, i cesta je cíl, tak jsme zvolili trasu spíš více v přírodě než po dálnici a jedeme směr Poděbrady. Poděbrat bychom se vyhli v Praze, Poděbrat směr na Nymburk, no a takovou oplikou přes Benátky nad Jizerou, na Mělník, Mělníka na Slaný, no a pak už to je kousek před Rakovníkem.
Ještě první zastávka. Restaurace u jezírka, nevím ani kde to je. Ty to víš? To se pak podíváme. Pak tady máme za nabídku. Co to máme, paní domácí? Polívku s játrovýma knedlíčkama. Tak ochutnej, jaká je? Dáme 5 bodů nebo 1 bod? Moc dobrá. Moc dobrý, tak doporučujeme. Tak polivečka byla výborná, můžeme jenom doporučit. Byla taková svadební. Tak, prosím, prosím, dobrou chuť. Polivka byla výborná. Jo, děkujeme. Děkujeme. Jako druhý to máme, co? Kratinovaný brambory a kuřecí řízek. Vypadá to dobře, že jo? Výborný. Tak, dobrou chuť. No, takže my pomalu dojídáme. Zaplatíme, vyčuráme a pojedeme dál směr Lyonec. Takže máme zaplacíno. A teď jedem dál. Bylo to tady dobrý. Polivka byla úplně výborná. Pak ten řízek taky byl dobrý. Bylo to docela hodně za ty prachy. Tady jsme se posilnili a teď čekám na manželku. A jedeme dál směr Lyonec. Lyonec. A jsme tady. A máme vybitou baterku. Až to bude možné, otočte se. Pojedem, viď? No, takže jsme dorazili. Byli jsme na recepci. A už se jdem ubytovat. Takže pokoj 621. Máme tady sousedy. No, co tady máme všecko? Dvoupostel. Dvě židle, stolek, nějaká obří obrazovka, koupelna, záchod, sprcháč, ráda, všecko, co potřebujeme, všechno čistý, všecko, co potřebujeme. Takže, jak se vám tady líbí, paní Macková? Zatím dobrý. No, teďka půjdeme na kafičko, protože jsme tam v té restauraci si dali dobrý obídek a kafičko jsme ještě neměli. Máme tady zapnutou televizku. Dáme nějaký kraviny, takže televize nebude ani moc potřeba, asi možná večer. No a jinak to tady máme zařízený. Když to odpojím, neodpojím. Teď. Tak. Takže tady rozsvítíme, tady máme zasedačku, no tady hučí ventilátor, tady se vidíme, my jsme byli hezký, jsme krasavci oba, no a tady máme sprcháč docela veliký, pěkný, čistý to tady je, no a
krásný velký pokoj, věšák se zrcadlem a stačí. A jsme tady dva pokoje na jednom, my jsme 621 a sousedí 620, nebudeme žít. Tak. A auto máme zaparkovaný tady přímo. Tady na nás čeká. Ale my ho necháme odpočinout a půjdeme na kafičko. Takže zatím pa. No a vyjdeme na kafičko. Tady je ten areál celý. Je to tady obrovský. Půjdeme na kafičko a pak máme od půl čtvrtý procedury, dvě 20-minutový, rašelina a ten druhej, jsem zapomněl, parafín, takže z nás budou svíčky. Takže já už klot mám, takže mě jenom zapálit a můžeme pokračovat. No, tady je parkoviště, docela velikánský. Když jsme tam přijeli, tak tady byly asi tři auta, teď už to tady plný a to jsme tady chvilku. No, 50 korun za noc. Nevím, jestli my platíme, protože my máme svoje parkoviště přímo u rezortu. Tak, tady je další část. No, tady je jezírko, plážový volejbal, hřiště, asi další rezorty, nebo to nevím, tady nejsou čísla, tak to bude něco jiného. Ano, tady jsou procedury, recepce, restaurace a další rezorty. Moc pěkný. No, a my jdeme na to kafíčko tady. Pinky za chvíličku tady na baru. No. Jo, a ono mi jinak že bezinku si můžeme dát teďka klidně jako kolu nebo najít limonádu. Tak, už máme kafíčko. Bezinku limonádu. Že jo? Co máme? Pesinkovou limonádu, já mám ledový kafe a ty jsi zdal presu. S takovýmhle výhledem, krásný. A už přestali to, přestal jít ten lorotrisk. A my jdeme na nějakou tu aplikaci. Na nějakou tu masáž. A to tady hledáme, kde to bude, viď? Snad to najdeme. To tady je dlouhý. Tak už. Máme nějaký ten parafín a rašelinu. A tady už někdo čeká. Aha, tak tady to bude asi. Tak to vypneme, aby nás to nerušilo. Nebo spíš ty lidi. Nemusím tohleto. Ale ta předtím. Dobrá. Ale krátká. Krátká. Byli jsme parafín, mozk, leželi jsme tam jak svíčky a na záda nám dali pytel s rašelinou. Jo. A čekali jsme 20 minut, tak paní přišla, sundala nám to a bylo to docela příjemný takový. A teď jdem kam, nevím kam. Teď máme volno, viď? Půjdeme se projít, dáme vínko, víme, co dál. Knížku, nebo jsme si hráli karty, jo, a to, no a pak vlastně oni tam jako furt přibírají, že do těch sociálních služeb, no, tak jsem si pak dávala teda žádost a vlastně ocitla jsem se tam, no. A co máte za kurz? Normálně ten sociální služba. Jo, jo, takže... Sociální pracovnice v přímé péči. Ano, ano. A já vlastně, já jsem sanitárka. Tak to máte rozšířený o tu zdravotnictví. A to právě oni neberou do nemocnice. Tady ten, co mám já, tak oni z do nemocnice už jako tady ten nechtějí. Já když jsem tam vlastně nastoupila, tak jsem v Pardubické nemocnice dělala tohleto sanitárku. A šli jsme dělat zkoušky. A to byla taková budova, jako bych řekla, no je přímo LDNK, ale byly tam takový ty starší lidi. Tak co, jdeme na večeři? Jdeme na první večeři. Tak tady vidíte, co se tady všechno děje. Bowling, tak taky jsme hráli bowling. Tady obědy, večeře. Jsme se vrátili z masáže. Jsme zmasírovaný úplně
Co, paní Macková? No úžasný, přesílko, ještě bych si to zopákla. Člověk no, povídej, se uvolnil. Co tam s tebou prováděli? Natahovalo mě to nožičky, Ježišu. Ruce, záda, za takže krkem. Tě to mučilo úplně. No, ale příjemně. Projížděly ty takový, jak se tomu říká, ty masážní jakoby balonky v tom křesle a člověk se... Tahalo tě to za nohu, víc? No, tahalo mě to za nohu, za hlavu. Chodidla, za krkem. Moc příjemný to bylo. To jsem ještě v životě nezažil, tohle. Příjemný. Ještě bych si říkal, to jako... zopálka a vydržela bych ještě další aspoň půl hodinky. Kam se hrabou nějaký tajky? Moc fajn to bylo. Tak jo. A teďka ještě si chvilku natáhneme. Máme relax. Uvidíme, co dál. No a tak jsme jeli do Lužné, asi 15 km od hotelu, kam nás vzali naši noví přátelé. Tohle to auto mít nebudeš ani školy. Sarah z Amerik. Dobrý, budete na YouTube. Jo, budete, děkujeme. Budete no. Slavný. No to vám teda děkuji. Jo. Ale tohle to je nějaký Draxler. Jo. Já ho tam nemám. Kurně. Jsou ty lepší kusy asi. Thank you.
U pokladu. Tak jak se vám to líbí tady? Pěkný autíčka. Pěkný, pěkný. Tohle to prý měl ten JR. Jo, aha. Shodou okolností taky v Lužné byla možnost ještě vidět mašinky. A ještě? Yeah.
kružní zda. To tady není, malé. No. No, to je takový, jak ach jo, uteklo to jako voda. Líbilo se nám tam hlavně ty procedury. No a nám už nezbylo, než se vydat na cestu domů. Thank you.